Čus, vítám tě u nového videa. Dneska nebudem řezat do kastle ani dodělat body kit, protože o víkendu máme trénink na Librosu a nás hádem napadla taková, nevím úplně jako jestli rozumná věc, ale chtěli jsme to otestovat. A v minulém díle, když jsme rozřezali Zetko, jsem ti ukazoval, že jsme objednali IRP lock kit, což znamená nápravnice, těhly a celé řízení na předek, měly by to být úplně monstrozní raidy a chceme to porovnat i proti Vajsvabu, který si koupil Peťa Matušík, takže to bude moct porovnat na dvou identických autech. A kluci začali už ráno makat, mě nám šlo pomoct, protože to absolutně nestíháme. A já jsem teďka měl nějaké lítačky, teď jsem jel na garáž a přišel jsem a kluci zrovna řeší problém, protože řízení nevychází úplně až v té nápravnici a my jsme se o tom ráno, když jsme tu dostávaně bavili, že ta nápravnice je asi identická, teď jsme zjistili, že úplně není, protože je to jakoby předkoplé víc dopředu. A teďka tady sedíme a řešíme věci. A Kaprti teďka střihne B-roll toho, jak to celé začínalo. A pak budeme pokračovat dál. Let it be known, I'm working hard when I ain't on the phone. This ain't a home, this ain't a phone. Grind never stopping, I'm keeping it cold. Unlocking the door with the holy key. You're supposed to be this close to me. Máme tady další den, další video. A opět Lukáš není. Kapr taky přišel pozdě. Jediní my dva jsme tu byli na čas. Jako Renda taky přišel hodinu později. Ale hovno, já jsem tu byl na čas jediný. Kolik jsi tu byl? 8. V kolik? 8. Ještě jednou? 8. Jo, povídaj, že... Tak v tom případě, v kolik jsem to byl já? 10. Prosím? No. A ty jsi to byl v 8, jo? Uh-huh. A ne, rozmysli si tvou další odpověď. V kolik jsem dobré, to byl? Dobré, byl jsem tu 9. No, vidíš, vole. Ale nepřijel 10. Ale každý o hodinu. Já jsem měl přijít na 9. Takže jsem přišel o hodinu, což je v normě. A já jsem nepřišel pozdě, já jsem jenom nevěděl, že mám přijít. To je jedno. Ty jsi musel osprchovat Davide, to máš po Lukášovi. Tyba, hej, my jsme si nasprchovali, kámo. A my točíme? A točíme. Aha, no nic, tak... Dáme si to znovu. Pokupání. Takže dneska montujem IRP kit, raidu B. Jako lock kit, no, něco takového. A jdem na to, nebo spíš už jsme začali dávno, že jo? Protože kapr přijel pozdě a zase to točíme později, ale klas. Nedá se svítit. A šéf říkal, že přijede. Jo. Šéf už je tady, já nevím, o čem mluvíš. Jako, hoďte, jako kdo, jako ty, jo? Já myslel Hana, ale nevadí. Hany Michael, to je si aha. Jak se karma. Tady vidíte, že věci z AHPFy tak fungují. Vzhledem k tomu, že to není Lukáš, to můžeš použít slovový kód. Luckyboy 09. Takže smůla Lukáši, kdybys tu byl, můžeš si udělat reklamu ty, ale ne. Y'all want the drip, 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 y'all want the drip, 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 y'all want the drip, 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 chasing the bag, the clout, the fame, and y'all need to stop it, y'all need to stop it. I know the faucet, I know the faucet. A nic. Čiže počkej, ne, však já už ho musím kýknout. Vem to ještě jednou a pust to a kapr to dám zpátky. Jo. Tak jo. Dívej se, já budu jakože klepu. Jo. A teď to vrátí zpátky, aby to vyletí do ruky a úplně to. A jak mi blikáme. Řešíme teďka to rameno vrchní, protože nám specifikaci nemůžeme najít, takže díky lotkitu za to, že jsou všude návody. Každopádně nenašli jsme na internetu, našli jste na YouTube někoho, jestli nenašel? Ne. Kdo by montoval lotkit na Zetko? IRP lotkit. Nevím, jak to má být úplně přesně, takže říkáme teďka, vezme Filipovi do Rizshopu, ať napíše přímo jim, jestli počnou nějakou specifikaci a mezi tím nad tím laborujeme, takže... Uvidíme. Každopádně řeším na to límcové kola a mám trošku strach, že tam nevlezou, protože to je docela dost vystouple, i na to, že jsme to rozšířili o nesmysl. Samozřejmě nic nevím, tak jak
Má být, že? To je klasika. No, střed je dobrý, on je jenom krátkej. Jo, takhle. Jo, musím upravovat podložky vzadu. No, zadní kola lítali, před tím byli cajnice. To mám zhořel teďka. To je stejně málo. Ne, já jsem si, že to vyjde. Musíš věřit, Renjo. Já už nevěřím, že jsem nemám hodl. Yes. OK. Jo? Oh, bože. Je to, sedí to. Rubí tam snub. Oh. Rubí tam matka. Tam je matka. Rubí. Jo, ne. Rubí tam matka. To by bylo hodně f***, kámo. To by bylo hodně f***. To by bylo hodně f***. Kapře, budeš to hodně muset f***či vypípat do f***. Akorát nevím, jestli tam dáme nějaké límcaky pořádně. No, asi. Asi nám to nevíde. Když jsme chtěli kupovat, ale tak co? Před pár videí jsme natáčeli, že montujeme tenhle stavík White Line. A teď natáčíme, že ho sem dáváme dolů, protože přes ten lovky to nevleze. Takže pokud je to nějaký zetkař, který chce stavík, tak klidně napište. Mám k němu i úplně nové White Line kosti, které se tam ani nestí dát. A ještě ty stavitelné ramena, že? Uvidíme, jestli je bude chtít Peťa zpátky, tam kapříku natoč. Takže kdyby někdo chtěl stavík nebo ramena stavitelné, tak mi pište. A pokud to nezal Honza Demlík, tak je to stále na prodej. Takže dávám do placu nevybalené kosti White Line a přední stavík. Kdyby někdo chtěl, pište. Pokud to nezal Honza Demlík, tak je to pořád na prodej. Tak, jdem si vyzkoušet. Ojojoj, jaký tam bude rejt? Kámo, to je nesmysl. Jde to vzadu? Ne. Ne. Tohle říkám po p***i rejdy. No každopádně. No. To je hodně, hodně. Hodně velká změna. A jsem zvědavý, jak to bude fungovat. Peťa Matušík mě trošičku namotivoval Weisswabem. A já jsem chtěl vyzkoušet tohle. A kluci na Ryshopu řekli, že to vyzkoušíme. Takže jsem na to zvědavý, protože by to mělo mít i větší úhel než Weisswab. Tak uvidíme, jak to bude fungovat. Mě hlavně baví, že jsme to složili na zem, než to bude vycházet. A nebo to kolo posunu trochu dopředu. Mě hlavně baví, že je to s tou napravnicí. To je cool. Tak, máme hotovo. Každopádně, nemluvili jsme vůbec o výfuku, protože jsme to nestihli. Ale Cody nám jsem dal tuhle bazuku, která má průměr 120 mm. 130. 130? Mm-hmm. 130 mm. A udělal nám krásný nerezový výfuk. My jsme měli v plánu, že sem dáme ještě slumič, takový, který se dá otvírat. Kody má nějaký vychytaný. Nebyl skladem, tak jako spousta věcí není skladem, takže na něho čekáme. A budeme ho tu dávat, aby to nebyla jenom čistá trubka. A z Ryshopu jsme objednali z vody, které přišly relativně rychle, ne? Hele. Jo, ty byly celkem rychlý. Takže jsme objednali z vody, ty byly připravené na... Oni tam je nějaký vývod jinak, že? Jo, jedna lambda sonda zavazela převodovku. Jo, takže jsme ji museli nechat. Erik nám to převařoval vlastně z garáž. Je to teďka poměrně nerozhlasité, určitě to chcem stlumit. Je tam i ten silencer, který vlastně tomu moc nepomáhá. Hlavně chcem trošku jakoby zpomalit ten výplach toho výfuku. Protože to není turbo a měl by tam být nějaký odpor v tom. A ten silencer podle mě úplně nestačí. Ne, a hlavně to teďka zní jak plechu. Jo, je to hrozné, no. Jakože je to moc a budeme s tím pracovat, čekáme na ten díl, který by měl přijít předpokladem někde tady asi, co říkal Koudě, co jsem nepochopil. Někdy buď sem, anebo sem. Je to vlastně takový box, který buď to přepaží a udělá tam komůrky a je to fakt tichoučké, anebo si to přiotevřeš a je to hlučnější, což je super. Ale říkám, není skladem momentálně, takže to je řešíme. Ale to, proč jsme tady dneska, je ten lock kit. Co mě nejvíc překvapilo, ale, tak bylo to, že to přišlo strašně rychle. Oni tam bylo dodání celkem dlouhé u kluku na Ryshopu, protože to je samozřejmě věc, která je extrémně specifická a myslím si, že v Česku ani na Slovensku to moc jistců nemá. Přišlo to podle mě snad za 8 dní, 9 dní, něco takového. Jako možná i míň dokonce. Prostě bylo to fakt jako mega rychle.
A oproti Weisswabu je tam rozdíl ten, že tady je celá nápravnice a ten systém je dělaný trošičku jinak. Nevíme zatím, jak to funguje, ale můžeš vidět, ten rate je už teď úplně nesmyslný. Samozřejmě to musíme nějakým způsobem ještě nastavit geometrii, pojedeme za fotě, já jsem s tím na zítra domluvený. Kluci z Jedeta nám ještě budou rychle dělat pancéřové hadice, protože by jsme byli v háji. To nevychází, přidáváme tam 10 cm na ty hadice. Uvidíme, jak to bude fungovat. Každopádně, jak jsi mohl vidět, stavík je off. Takže jsem koupal úplně zbytečně. Ale tak to jsou prostě, to je vývoj. Že tam předtím měli, aby si chápal, že předtím tam byly tyhle raidy. Jsou takové jako nejlevnější varianta asi raidů na Z-ko. Jo, něco prostě jak máš podkovu na 36. Tak, jako jakoby na Z-ko není. Jo, dělá to Gekatech. Funguje to, je to super, ale samozřejmě ten raid není tak extrémně velký. Tohle specifikaci by tady měl být ještě větší než na Weisswabu, takže uvidíme. Porovnáme to, protože Peťa má na Z-ku Weisswab. A jinak se už nedělalo asi nic, ne? Ten Rocket Bunny jste viděli v minulém díle. Držáky motoru jsou ty. Jo, vidíš to. To je další věc, kterou jsme testovali, protože jsme to dali teďka na 306, že? A je to brutální rozdíl, protože je to fakt napevno. Samozřejmě karoserie trpí, všichni to víme, ale ten feeling z té jízdy je úplně jiný. Ještě řešíme spojku, to bychom chtěli určitě keramickou tam dát, to je zatím v procesu. Čekáme ještě na jednu část auta, která hodně, hodně odlehčí to auto. Ale zatím je pořád ve výrobě, protože samozřejmě to je specifická věc zase. To je asi všechno, co tam chci teďka montovat, že? A on by to chtěl vykuchat a dát tam rám a udělat z toho úplně drifťáka, ale já bych to zatím ještě nehecoval. Jako už tomu baličku směřujeme. Tomu hodně rychle směřujeme, ale uvidíme. Takže uvidíme, co se bude dít, no. Já se na to těším a hlavně se těším, až kamo vyzkoušíme ten raidový kit na Rybrosu. Podle mě to bude malec. Jakože fakt to můžeš zahodit úplně do nesmyslu. To bude cool. Já bych se chtěl strašně naučit takový ten reverb drift, když to fakt zahodíš tak, že to už jdeš konečně trošku couvá a rozjedeš se dopředu. To je strašný styl. Takže uvidíme, no. S tím Gekatechem jsem musel vždycky myslet na to, že tam už je konec toho raidu, ale přetočil jsem se. Ale i tak to bylo jako dostačující. Jo, bylo. Jako originál raidy jsou úplně ničemu. To je jako fakt špatné, takže pokud chcete jako driftovat se Z-kem, tak určitě aspoň ty Gekatechy si objednejte. Tady tyhle budou nejspíš na prodej, pokud si je Peťa Matušík nebude brát. By the way, až uvidíte ty podložky, které tam musíme dát, a zatím to nemáme jak jinak vyřešit ten zadek, tak to bude mazec. To jsou jako fakt kusy tlačinky. To je fakt jako pěkný salám. Mám z toho strach, ale zatím to prostě musíme vyřešit. To je tak kilo salámu, jo. Tak jo, tohle je asi všechno k tomuhle videu. V příštím díle testujeme Logkits IRP a já bych chtěl poděkovat klukům z Race Shopu za to, že nám umožňují kupovat tyhle věci za líp. A pokud by samozřejmě chtěli ty, tady je slevový kód, můžeš ho využít taky. A těším se, jak to bude jít bokem. Takže vidíme se u dalšího videa. Zatím čau!